Dobrý den z HV Group. Dneska bych vám rád představil Poseidon 4002. A vidíte, že to je a není rekové zařízení, protože máme z boku držáky. Mimochodem typická ukázka, proč tam máte tu díru. Ta je určená na to, abyste protahli kabelama dovnitř. Ale typický uživatel potom přijde a řekne, no ale mě tam teče vzduch, já bych ji potřeboval zaslepit. Takže zase často na instalaci vidíte, že ty díry jsou zalepený nějakou přelepkou nebo nějakým papírem, aby tam bylo správně vyřešené vzduchové hospodářství. No, ale to je úplně jedno. Poseidon 4002 sem připojíte klasickou lanku. Zde je několik portů R11 na externí senzory. Lze připojit spoustu senzorů, teplota, vlhkost, detekci zaplavení a tak dále. Všechno vidíte tady na tomhle dlouhém seznamu. A kromě standardních senzorů spojitých analogových veličin lze připojit na klasickou dvojsvorku neboli digitální vstupy externí detekci, otevření dveří v reku, nebo kouře, nebo výpadku napájení, nebo něčeho podobného. A když připojete detektor kouře do reku, často tam potřebujete i nějaké napájení, typicky 12 V pro ten detektor kouře, takže tady je i připravený power out přesně na ten účel. A produkt jako takový, kromě vstupů a senzorů, obsahuje i digitální výstupy. Tady jsou klasické trojsvorky na nízkonapěťový relé. A ten relé výstup může být použit na to, aby cvakal na základě teploty nebo na základě vlhkosti. To znamená, můžete tím zapnout chlazení, nebo tím můžete zapnout nějaké topení nebo něco podobného v podobných aplikacích. Klasický zákazník si kupuje Poseidon 4002 kvůli tomu, aby měl jistotu, že jeho technologie je v pořádku. To znamená, potřebuje dostat e-mail, SMS nebo prozvonění ve chvíli, kdy ta teplota nebo napájení někde vypadlo. S e-mailem je to složitější, ale SMS, na to se používá SMS Gateway. SMS Gateway je náš produkt třetí strany, lze ho použít na jakýkoliv zařízení od HV Group a prostě jednoduše pošle SMS-ku nebo vás prozvoní v případě, že tam je nějaký alert. Můžete si nastavit telefonní číslo, kam ten konkrétní alert je odeslaný a tak podobně. A v případě e-mailu je to složitější. Poseidon 4002 umí poslat sám e-mail přímo. On se připojí na SMTP serveru, třeba na Gmail a pošle vám e-mail alert. Ve chvíli to teď montujete a vyzkoušíte to, tak je to fajn. Problém je v tom, že SMTP server Seznam.cz nebo SMTP Gmail.com není úplně dlouhodobě spolehlivá věc. Proč? Protože tam je ochrana proti spamu a ti zákazníci samozřejmě chtějí, aby to dneska namontovali a za 6, za 7 let jim ten e-mail prostě jenom přišel. A tam už si můžete být skoro jistý, že mezi tím zroste zabezpečení, změní se heslo, bude tam požadavek na nějakou změnu a tak podobně. Proto velmi striktně doporučujeme všem našim zákazníkům, pokud chcete použít SMTP server a nemáte svůj vlastní firemní, což samozřejmě je řešení, nepoužívejte Public SMTP server, použijte náš portál. Buď existuje ve verzi HVG Cloud, která je zdarma a v podstatě do 20 zařízení vám ty e-maily přepošle a je to spolehlivý dlouhodobě, nebo můžete použít hvportal.cz, což je placená služba tady v Čechách, nebo máme nějaké další partnery, přes které ty portály můžete použít. Ale je to dlouhodobě funkční a spolehlivé řešení. Toto je průmyslový produkt, takže všechny ty hodnoty, které jsme změřili, můžete dostat do různých protokolů. MQTT, SNMP, Modbus TCP a tak podobně. To je pro dnešek zhruba vše. Pokud potřebujete průmyslové řešení monitoringu, použijte Poseidon 4002.